je vodka, takhle připravené polovici pro zim, podzim, to znamená nahradit jakoukoliv kultivací koukovidovou podmínkou, a nebo bych si takhle hluboké pole zpracované představil pro setí řepky. Samozřejmě mezi první a druhou podmínkou chceme, které doporučujeme, aby byl aplikován Roundup, aby byl vlastně přerozšen zelený most, inženýr Navrátil tady o tom hovořil. A při dnešní ceně Roundupu a výkonnosti prostřikovačů jsem přesvědčen,